Písek. Už jsi domů. Začínáme náš výlet. Domů. A je mi zima a mám hlad. První zastávka Zichovec za 10 km. To je tak 2 hodiny. 55 minut. S náma, kamo. Tak hodinu a 90. Ty tam máš ale kolo, ty čáčo. Ještě k tomu. Ty píčo. 3 hodiny, 2. Ty vole. Já to prdel, ne? Jako a pak půjdeme ještě dál, nebo? Tady máme Oldřichův Gub. 3 hodiny. Tak. Oni se z toho užerou, chtějí ty vole. A můžem. A vycházíme. Natáčím přírodu, ne? Máme panenčák. Kde je zastávka na moc? Tam. Ahoj, jak se máš? Jak se jde? Mně se jde příjemně. Mě vedro jak byla svině. Co budeš dělat zítra? Já vím, do řeky bych šel. Panenčák. Panenský týnec. Honza už hodinu nás odpustil. A konečně cesta. Silnice. Asfaltka. Po dlouhé době. Po 30 kilákách. Asi jsme se ztratili, jdem někomu do dvora. Velká ulička. Máte už nemůže. No, to jsem byl v Decathlonu. No a každý není rozežranec jak ty vole, že může dát 5000 hnedka za věc. Ukaž palmu. No jo, je tam čurák. Co je vole?
Dělej. Jak začal blitkat. Týpek. Top speed. Vychči to tady. Tam spát nechci. Ne. Jako má. Ponožky. Máš kemp. Na Vyšehradě. A Margichčije. Močka. Vyšehrad. No balls. Botech, jo. Kámo, to je... Kam. Cože? Jak se tam vaří? Vidíš, se tam může přikrajit. To by to polštář, ale nemám, vole. Ty máš poštář? Ne, prodal místo, vole. Babička nabízela. Já ne? A ty nepotřebuješ tady polštář, ne? Asi ne, ale... Jo, to bude dobrý. Kámo. A dej si to vejš. Možná. I houpat se můžu. No. Luxus. Za 4 kg. Super. Ty vole, on si koupil Stejný, ne? Ale seš vejš? Joži. Jak to složím, vole? Odveď jsem všechno, o čem doma si sníš, teď je mi to líto. I'm still up, and I should really know not to reach for the phone this strong. Laying on the floor after one more night where I couldn't quite get back to bed, staring at the ceiling, throwing words on a text I'll never send. Máme 7 hodin, 15 minut a jdeme domů. Koupit si ještě něco do jednoty a máme do cíle 27 km, tak za 10 hodin tam budeme a pak do řeky. Máte spokojený? But oh, I miss you and everything about that town. And I miss hearing how you are in a parked car with the stars out. And everyone who knew us knew that we were meant to be. But a year down the road, I can finally see we were a little too good, a little too fast. You were quicker to catch that than me. Problem never was that we wouldn't last. You were scared we were in too deep. Nothing went wrong, it was all too right. We were staring at forever, but forever came at the wrong time. Thinking about you behind, but
but I can never find a reason worth keeping you off my mind. But oh, I miss you and everything about that town. A hned holky nás mají rády mě, o to víc troška někdy lásky nikdy neškodí, právě ani v jahodí. Když má to grády, jsem je zlažená, svůj kamarádi k holkám dosená, krásnej vzhled je rázem na ten boží svět, zemský ráj to nepohled. Slunce zář, když mraků kartu zamítá, ležím vedle tebe. Pomalu a jistě umíráme. Jo, ty pičo. Čička? Vidlička? Jídlo, vidlička. Ulice. Mexiko. ¿Qué pasa? To chci vidět Margio. Klouže mi to dolů. Ale funguje, ne? No. Jo. 12. kilák za námi. Bolavý nohy. Další nohy. No. To je tráva. Nic víc.